Zdravím, já jsem Urakar a vítám vás u dalšího dílu ze série Warcraft 2 Tides of Darkness. Dneska by nás měl čekat přes poslední úroveň, takže uvidíme, co vlastně tady pro nás je nachystáno. Myslím si, že bychom měli mít k dispozici Griffy. No tak uvidíme, jestli využijeme, nebo jestli se obejdeme bez nich. The remnants of the routed orcish fleet have managed to reach the northern shores of Azeroth. Admiral Proudmoore believes that the Horde will attempt to reinforce their main fortress at Blackrot Spire. Leading a large strike force of Lordaeron troops, Lord Lothar was sent to attempt a parley with the Orcish chieftain Orgrim Doomhammer. No reports have been heard in days. Assuming the worst, Admiral Proudmoore and King Terranus agree that it falls upon you to stage a final siege upon Blackrot Spire. The feral dwarves of the Northeron Wildlands have offered the service of their Griffin Riders to assist in the decimation of the foul orcs that have desecrated their homeland and slain the leader of the Alliance forces. No, tak Anduin Lothar se vydal vyjednávat s Orgrimem a nikdo o něm už od té doby neslyšel. Zároveň trpaslíci nám přislíbili pomoc. A tady je Lothar, který tady umřel. Zabili nám Anduina Lothara. OK. Jakože on lorově umře, ale ve finální bitvě, vlastně u Blackrocku, to je myslím, že docela správný, akorát měl umřít 1v1 proti Orgrimovi. To je fuk, ale měl to být v bitvě, nejenom že šel někam vyjednávat, podle teda pozdějšího příběhu, očividně tady v té raný nebo dřívější verzi příběhu umřel při vyjednávání, což je takový jako, ne. Whatever. Možná využijem ty gryfony nakonec. Je to taková vodní mapa. Je příjemný po vodě lítat gryfonama, nebo to uděláme klasicky na lodě, to je otázka. Máme každopádně flying machine. Takže tu si vezmeme jako první a jdeme zjistit, co nás tady kde čeká. Podle toho, jak ta mapa bude vypadat, tak se rozhodnu, jestli budu dělat gryfy, nebo jestli budu dělat lodě, nebo nějakou kombinaci. Možná kombinace gryfů a lodí by mohla být docela fajn. Co rozsekají juggernauty, rozsekají juggernauty, co nerozsekají juggernauty? Loveno plachetnice. Tak rozsekají ti gryfové. Už nás někdo útočí. Lodě. Drak. Draci neumějí střílet do vzduchu, to je docela dobrý vědět. I když počkat. Ale Griff s drakem se umě navzájem střílet, pokud se nepletu. Nebo neuměj? To já nevím, teď možná, že neuměj. Si teď popravdě řečeno, nejsem vůbec jistý. No, ještě tak máme lodě proti drakům. Neříkám, že je to něco extra, ale bude to muset stačit zatím. Zatím neděláme nic extra, jenom dělám nějaký vesničany zatím, ať něco těžíme a mezi tím proskoumávám tu mapu. Chci vědět, proti čemu stojíme, jak na tom jsme. Samozřejmě vidíme, že tady asi je finální území orků, Blackrock, Spire, kde umřel Anduin a my ho máme pomstít. Našel jsem další těžiště. A co je na něm lepší, je, že není chráněný 20 000 zlata. Tady je 55 000 zlata, no není tam moc, ale dobrý. To jsou ponorky. OK. Tady je dračí doupě. Střílej po nás, to nás tak nevadí, jak je to silný tady do celé zemí. Všude jsou protiletecké obrany, všude jsou protiletecké věže. A vidíte, jak ten Grom to strašně rychle schytal. Takhle rychle tam normálně nikdy to letadílko neumírá. Ta úroveň je připravena na to, že vy útočíte letectvem. Takže je to udělaný protiletecký. Takže můžeme trošičku vypéct s tím, že my zautočíme loděma a pak pápa. Tady to jsou pěšáci všechno. Stačí vylodit jízdu a zabít. Myslím, že nebudeme dělat gryfony. Proč? Prostě uděláme jezdce a smázneme to klasický jízdou jako každou úroveň předtím. Možná uděláme gryfony v poslední úrovni, nevím. Ale tady... Pozor, to jsou zase střelecký. Jo, prostě ty střelecký věže tyhle ty. Jízdou rozsekáte jak nic, no, nebo plachetnicema či juggernautama. Problém je v tom, že
že máte vlastní letectvo, jak to nerozsekáte jak nic a oni vás poměrně dost pocuchají. Máme transport, nemáme a nemůžeme ho stavět. Proč? Protože na to potřebujeme foundry. Pokud se nepletu. Tak, tady finální dolet našeho letadýlka. A my nemůžeme dělat nový, to je blbý, protože nemáme čím spotnout submaríny. Takže my musíme hodně rychle udělat novej ten gnomskej něco. Potřebujeme ty transporty, abychom mohli vyjet na ten druhý ostrov a využít goldy i z něj. Potřebujeme dělat ty velké lodě, abychom dokázali dobít vodu. Potřebujeme ropnou plošinu. Tu můžeme použít tady a těžit tady vzadu ropu. Takže to je asi v pohodě. Potřebujeme tanker. Potřebujeme dřevo. Protože dřevo vůbec netěžíme. My máme dost málo vesničanů celkově. Si říkám, že bych si zbavil nějakých věcí, které nepotřebujeme. Já třeba vím, že tohle vůbec používat nebudem. Tohle se může hodit, když se tady někdo vylodí, ale... Že bych to je odbouchnul, jsem si říkal, abych si ušetřil populaci, který teď máme málo a nechce se mi zatím stavit farmu. Ale jak, nebudeme... No, my nemáme dřevo. Není dobrý. Já se jdu kouknout, jestli skutečně neumí gryfoni bojovat proti drakům. Potom je ta otázka, jestli se neží gryfon nebo drak, což já už nevím. Jestli drak, tak má gryfon problém. Umějí proti sobě útočit. On měl první střelu... Ne, neumějí. Co? Ten drak to umí a ten gryfon to neumí, nebo co? Tak to je dobrý joke. No, nevím, jak to funguje, ale očividně drak nám jako střílí po tom gryfonovi, ale gryfon už to nezvládne zpátky. Bouchni ty ogry. Rozbořil jsem se tady. Ne, ten gryfon to umí taky, akorát mu to nějak trvalo, než se pnul. OK. Je tady grunt, ne grunt, ogr. Takový malý rozdíl, ten ogr je o několik hlav větší, ale... Taky prostě nějaká příšerka tady pro nás. Tak máme tohle. Můžeme udělat nějaký tity, můžeme udělat transport, nemůžeme udělat transport, protože máme to dřevo, my nemůžeme teda tím pádem ani těžit tu ropu. Všechno padá aktuálně na tom, že nemáme dostatek dřeva. Počkat, co tady vzali jako kde? Bojujte, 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 bojujte lidi. OK, vyřešili jsme problémy s populací. Bohužel neúplně tak, jak by se mi asi líbilo. To bych rád, kdyby nám neumřela ta balista. To bych rád, kdyby ten čaroděj něco uměl udělat třeba. Čaroděj, dělej něco. Ty retarde. Proč nekástí ten spell? Nemám manu nebo co? Dobrý. Bylo to skvělé, získali jsme populaci, ubránili jsme se. Problém je v tom, že znovu už se ubránit nemusíme. Já jsem říkal, že budeme dělat jízdu, takže můžeme s ní začít rovnou, nemusíme čekat nějak do late gameu. Jízda na obranu se může hodit hned. Zbytek věcí budeme dělat hned, jak budeme mít dřevo a budeme mít na to dostupné suroviny. Tady jsme chtěli udělat tu plošinu. Kolik stojí plošina? 450 dřeva. To není úplně málo, bez té rafinerie tam stejně nemá moc smysl. Jo, my jsme tohle udělali, abychom mohli spotovat submaríny, takže šup na to a rychle další jezdce. Chci mít třeba aspoň tak 4-5 jezdců na obranu, ty by mě měli ubránit. Potřebujeme tu transportní loď, na což nemáme dost ropy už ani. Já chci sem, abychom mohli rychle dělat ty vesničany, ale nechci tam dělat vesničany ani v tom jednom, takže ono možná je to trošku zbytečný. Musím se na to víc soustředit. Trošku zrychlíme tu hru, ať tu nečekáme úplně zbytečně, protože teď se nic jako převratného neděje, jenom čekáme, čekáme, čekáme a čekáme znovu. A zatím teda nás limitovalo hlavně dřevo, dal jsem na ně dost vesničanů, myslím si, že teď nás velice rychle začne limitovat spíš zlato. Jo, tohle už měli na zlato, ne na dřevo, nevadí, další vesničany už posílám, nebo budu. Nebudu, my nemáme populaci. Tak to je skvělý, to se mi tady podařilo, nádherně.
Zase jsem zapomněl klasicky na farmy, no to jsem prostě já. Takhle to dopadne vždycky. Každou úroveň mám problémy s populací. A když na to trošku myslím, tak je to vždycky málo. Tak, možná to trošku zpomalíme, myslím si, že jsem to zrychlil až moc na chviličku. A hra nám začala trošičku utíkat. Uděláme si další přístav, uděláme si ten jeden transport, abychom si mohli postavit na druhém ostrově. Další území, potřebujeme vytěžit zlata, tady je zlato docela dost, takže ho využít. Udělat další jezdce, když se někdo vylodí, potřebujeme zabít. No a teda ještě jednou zopakuju, co potřebujeme udělat. Potřebujeme udělat jednu flotilu tady těch Ellen Destroyerů na ničení jejich letectva, nebo na to uděláme jednu skupinu Griffon Riderů, to už je otázka. Uvidíme. Možná, že ty Griffony budou praktičtější. Potom potřebujeme jednu nebo dvě jednotky Juggernautů, kterýma vyndáme všechno z moře. Jakmile to nepůjdeme dát z moře, tak se tam vylodíme pár jednotkama jezdců, takže... No, my nemáme za stolik surovin, abych mohl dělat tohle všechno, co jsem si tady navymýšlel, popravdě. Takže to budeme muset nějak trošičku osekat, ten můj plán. Otázkou je, co z toho osekáme. Zatím můžeme stavět další farmy, to osekat určitě nemůžeme, to je must have. Tak, transport máme. Ještě najít nějakého vesničana vhodného na deport. Myslím si, že jsem to zpomalil trošku moc. Teď je to dobře. A ven. A zpátky. Jako ono by tato úroveň šla hrát na ty griffy, ne že ne. Ale tím, že oni mají všude ty věže proti griffům, tak se nabízí hrát to místo, místo těch griffů na ty lodě, který to pokantrujou. A naopak oni mě teď nebudou dobře kantrovat, takže tady to griffům moc nepřeje. Já si myslím, že v poslední úrovni možná použijem griffy, a když jsem to hrál posledně, jak jsem myslím griffy v poslední úrovni používal a byly tam docela fajn. Že bych to rád zkusil tady v tom playthrough, jestli to aspoň trošku bude možný. To ten vesničan je tady od začátku hry jako AFK, nebo je to dost možný. Dáme si třetí přístav, víc jich asi stavět nebudem. Tři by měly stačit. Takových pět lodiček na těžbu toho oleje, nebo co to je, ropy. By mělo být akorát pořád problémy s tím dřevem a to jsem tam poslal tolik nových vesničanů na to dřevo a ono to furt nestačí. No s tím zlatem na to nejsme o tolik líp, takže aspoň dobrý, že je to relativně vyvážený. Takže to není tak, že bychom těžili jednu surovinu o extra moc víc než tu druhou. Nebo my jsme to dřevo používali teď na ty farmy, tak ono tam se vyplýtvá, když ho těžíme docela dost. V těch rytířích máme obranu pevniny, kdyby se nepřítel vylodil, tam jsme na tom v pohodě. Obranu vody zatím moc nemáme, na to potřebujeme ty plachetnice, takže na tom teď jdu pracovat. My nepotřebujeme teď vojáky, nám fakt stačí jenom plachetnice, a co půjde rozstřílíme z vody. K tomu budeme potřebovat ty malý ještě destroyery, teda na to letectvo asi ve výsledku uděláme. Vlastní letectvo asi úplně dělat tolik nebudu. Nebo nevím, no, nemáme to zatím v plánu. Tak, ropa se těží, ale pomalu. Klidně bych přidělal ještě jeden remorker a pozor, oni nám útočí sem. Kde mám tu jízdu? Rychle. Potřebuji zachránit tuhle věc. Takže nám umře, máme trošku problém, protože jsme z ní docela živi. To nás tady zásobuje ropičkou. Je mají level 1, oni ty nepřátelé to vůbec nevylepšou ty vojáky, no, takže to je docela dobrý z tohohle hlediska. Co je horší je, že my nemáme vylepšený tohle, nemáme ještě healy, nemáme paladiny. No tak to se nedá nic dělat. Oni přibudou snad. Pořád to dřevo, jo, pořád to dřevo, já tady nakonec budu těžit spíš dřevo než zlato, jak šel na tom ostrově zatím. Protože to je pro nás podstatnější. Tady oni se vylodili, aniž my bychom z toho všimli. To není úplně dobrá zpráva. Nemáme moc přehled o tom, co se tady děje, což je vždycky špatný.
Aha. Tak ten umřel. A oni mě pěkně naštvali, tak teď umřou oni. Uděláme si ještě jedno letadílko. Pro jistotu, kdyby tady náhodou byly nějaký ponorčičky, tak ať jsme připraveni. A my jedeme sejmout, protože si myslím, že v mých vodách tady budou mi zabít gryfony, tak to se pletou. No, my tady zase nemáme moc suroviny na ty vylepšení, bohužel. Což jako vylepšit ty lodě by bylo docela fajn. Jak zdrhá. Jako může se o to pokusit, ale asi mi to nevíde. Tady jsme neprozkoumali jeden ostrov, tak já si tam ještě mrknu. Co tam reálně se nachází. Ogr. Máme Juggernaut. Vrátíme se zpátky, ještě těch lodí nemáme úplně dost, chtěl bych je aspoň takových 5, než začneme nějakám vyloženě útočit. A chtěl bych to podpořit i těma maličkejma, protože můžeme potkat draky. Tak, máme dost spotterů. I když by těch maličkých máme asi dost. Já nevím, kolik jich je potřeba proti drakům, jo, nejsem si moc schopný představit, kolik tam bude reálně draků, ale... Tak hrozný to být asi nemůže. Ta ropa to je na to, jak se má těžit rychle, taky máme furt málo. Já bych rád tady vylepšil hlavně tu výdrž těch lodí, než někam pojedem. Děláme další vesničany a samozřejmě opět problém s populací. My nemáme dřevo. A nemám na farmu dřevo. Čekáme, jestli někdo odnese dřívko, odnesl. Tak dobrý, máme tu nějakou flotilu, jakž tak. Sejmeme si to. Je to dost jiná úroveň, než, než předposlední za... Nebo jiná, no. Než předposlední za hordu, jsem chtěl říct. Je podobná v tom, že tam je hodně vody. Ale tam, pokud se dobře vzpomínáte, jak byla taková ta pevnost na obřím ostrově, to byl Dalaran, popravdě řečeno. No, teď se nejsem úplně jistý, takže nevím, bych nekecal. Ale zkrátka byla tam velká pevnost uprostřed, kterou jste museli ničit. A... Oh, pozor. Nebylo to úplně easy. Já jsem to hrál na ty draky, kde jsem s těma drakama sám rozstřílel, a pak jsem to tam musel strašně dlouho zabíjet pár dráčkama. Tak proto tady my máme tyhle malé lodičky, aby zabili draky. Také se předvedou. Teda jako moc nevidím, že by ty draky zabíjeli, když tady drak zabíjí mě. Což je sice taky pěkný, ale dobrý, drak umřel. A tohle koukejte, kolik ta loď mi dává damage. No, protože trefil ten Juggernaut, tak to trošičku zmátlo ten obraz o tom. Ale reálně ta věž s těma šípama vám do těch lodí nedává skoro nic. OK. Přišli jsme o loď. Byly tady dva Juggernauty najednou, tak je fajn vidět, že i nepřítel dokáže udělat silnou flotilu, nebo silný lodě. Pro mě to teď teda úplně zase tak fajn nebylo, protože mě dostalo loď. Ale my v tuhle chvíli už máme dost curek na to, abychom si počet těch lodí trošičku navýšili. Přemýšlím, co zvýšíme první, jestli damage, nebo výdrž, spíš damage, a tě dokážeme one-shotovat, to je vždycky fajn. Tím, jak jsme utratili surky, už zase nemáme na to vylepšení. Klasika. A já bych potřeba zničit ten... dračí líheň, ale nám to asi odsud nedosáhnu z té vody. Dosáhnu, fajn. To rozstřílíme z vodičky, ať má po dráčkách. Protože nás nebudou prudit draci, je vždycky fajn. Jestli přestřílíme toho peona, to je teď otázka samozřejmě, jestli on dokáže opravdu rychle, než já střílet. Myslím si, že ne, ale trošku nám to zpomalí. Je vždycky oprus, ale pohodička. Tak, ty za chvíli mrtví. My máme nový plachetnice. Tak. A k těm plachetnicím budeme chtít přidat ty malý lodě ještě, protože... viděli jste, že ten drak neumíral zas tak rychle a... Já nemám rád, když mě otravujou draci. Tady ještě můžeme zničit tady tu věž určitě jednu. Jak říkám, co půjde, zničíme z vody, zbytek rozmlátíme jezdcema. Takže já bych mohl možná konečně nějaký ty jezdce začít taky dělat. Jo, nemůžu, protože nemám tu populaci.
Je tu drak, to se dalo čekat. Ještě down. Drak je trošku větší oříšek, zabíjí nám tam loď, tu velkou bohužel. Dobrý je, že další draky už mít nebudou, oni už nemají další výrobnu těch draků, doufám. Tak alespoň něco pozitivního, drak se rozplynul, doslova. Tady to zabijeme celý jízdou, tady to dorazíme jízdou, tady taky jízdou. Takže jediný, kde ještě můžeme něco moc flotilově, tamhle nahoře. Takže možná ty malý už ani nepotřebujeme. Budeme potřebovat akorát ty paladiny a transportní lodě, abychom se mohli přejíždět z ostrovu na ostrov. A celý to vyčistit. Já ani nevím, co máme vlastně všechno dělat. Jo, máme prostě zničit úplně všechny enemy forces, asi jedno si oranžový, červený, prostě všechno zlikvidovat. Tak my se o to pokusíme tomu dostat a skutečně to všechno zničit. To byl asi transport, který na nás chtěl útočit. Počkat, počkat, co tady, kde útočí na koho? Jo, tady zase doma nás útočí, mají Bloodlust. To znamená, že už mají maximální vylepšení. Začínají být trošičku nebezpečnější ti nepřátelé. Skoro je na čase vylepšit tohle na maximální level a taky si tu jízdu vylepšit. Začali jsme trošku zaostávat, což se mi většinou nestává. Tady kanonová věž, tak to je první, kde je něco protilodního trošku. Zčekneme, co tam vlastně je na tom ostrově. Jo, to už je kraj mapy toho černý, aha. Ne, není, není. Není ani zdaleka a tohle je přesně to, co jsem čekal, to je to území tady. Tam dostřelím, ne, v pohodě. Palte. Pozor, pozor, tam je další kanon, věž. Já nevím, co je oranžová horda, nebo oranžový orkský klan. Ačiže nějaký ogří, vzhledem k tomu, kolik mají těch ogrů, ale oni mají i draky, teď nevím. Jo, jeden klan měl draky, ale já teď nevím, kdo to byl. To nebyl podle mě Blackrock, to byl nějaký, který... Nevím teď, nevím, vůbec si nepamatuju, jak se jmenoval. To možná bude tenhle, když má teda ty draky. No a to je asi hotový z hlediska toho, co se dalo zničit tak nějak normálně z vody. Takže teď ta jízda. Kde máme nějaký peasanty? Hoši, pojďte, pojďte. Nebo dobře, nejdřív jim dáme další farmy, protože bez farem se nehnem. Ta jízda bude vyžadovat hodně populace. Ale samozřejmě, čemu nám bude populace bez výroben té jízdy, takže musíme udělat další kasárny. Minimálně 3, když to zrychlíme tu hru, tak si myslím, že 3 budou bohatě stačit. Mám přemýšlím, kam to dát, abych to tady úplně totálně nezabil všechno, sem někam. A kolik máme? 4 transporty, to je 24 jezdců, to je... bych rád nějaký počet, který je dělitelný 9, abych se to mohl přesouvat po skupinách. Tři devítky, že bychom si... Ne, tři devítky nepřivezeme v tomhletom. Tak, uděláme ještě nějaký další. Máme surovin dost, já jsem to tady počítal kvůli tomu, aby nám to vyšlo surovinově. My se surovinama asi úplně problém nemáme zatím minimálně. OK, zlato došlo. Tady ještě 15 000, pak samozřejmě získáme nějaký další zlata z těch dalších nalezišť. Mezi tím tady uděláme další nighty a... Jdeme udělat samozřejmě kostel. Potřebujeme, co potřebujeme? Potřebujeme se převést na druhý ostrov a začít těžit zlato tam ve velkým. Kolik tady máme těch jezdců? No moc ne. Tady bychom mohli zničit třeba tohle to konečně. Tady ještě by šlo asi z vody zničit, tady ta jedna věž. A tady možná připlout loděma z boku a zkusit tam rozstřílet, co půjde. Třeba tady budeme moct rozstřílet nějaký vojáky loďmo. A nebudeme tam tolik muset řešit vyloďování jízdy, když přejezd jízdy je samozřejmě vždycky jako celkem příjemný. Ale zase bych to nepřeháněl. Tak, my si tady...
Tady máme ty lodě pořád ještě označený. Já koukám, že tady... katapult tu má nepřítel. To se nějak pochlapil trošku, ještě se snaží o něco, ale... asi mu to úplně nebude k něčemu dobrý. Ten katapult sejmem. Ještě, ne, on mi stihnul ujet, no, tak to je škoda. Zabijem ho později asi jízdou. Pečem na to, my si jdeme ještě zničit tam tu jednu věž, kterou jsme tam viděli. Co to je, ještě to Knight, ne paladin, takže pečkem. Teda káčkem, ne pečkem, tak samozřejmě se řekl špatně. Ale no tak. $13,000 zlata, to není moc, ale taky už toho moc dělat nepotřebujeme, nám stačí udělat jenom tu jízdu. Transporty máme, vylepšená ta jízda je. Jediný, co potřebujeme tu jízdu udělat. Tak něco na nás útočí. Tornádo? To nejsou přirozený tornádo, to myslím, že dělá nějaký čaroděj. Nebo jsou to přirozený tornáda? Nevím, nám tady dost rozsekalo celou flotilu, no tak já nevím, možná... Ne, to dělal tamhle ten idiot Death Knight level 6. Ne, vždycky nepříjemný. Já se tady snažím ještě vyčistit zbytky té vody jednak, abychom tady měli potom volný průchod pro ty naše transporty a samozřejmě chceme tady ještě zkusit rozstřílet ty věže, jestli to půjde. A nepůjde očividně, není tam dostřel. Tak nic. V tom případě asi jediný co, tak to asi nic nebude, můžeme zkusit těma loďma jet ještě sem, třeba tam jako půjde něco málo udělat. My s tím to můžeme savenout. A mezi tím můžeme samozřejmě vyrábět ještě stále rytíře. Protože ta paladinská, ten paladinský upgrade, přestože jsem ho tady mohl dělat už docela dlouho, jsem ho stále neudělal. Ale katapult. Tak už jsou tady ty blbý víry, který tady nás spamuje nepřítel. Červený tady jak něco těží, ale to nás moc nezajímá. Tak on si to buffuje tím bloodlustem proti lodím, kdy ty ogři tam ani nemůžou na ty lodě útočit reálně, ale teď si to užije. Když se tam budu přestřelat s tím katem, jo, on vyřičuje tu loď, to jsem nečekal. Ale tak on to schytá na oplátku taky. Jo, je to propojený tohle území, aha. Fajn vědět. My tu rozstříjeme z vody, co půjde. To je docela jednoduchý, tady není moc jako co víc řešit. Máme ty lodě, my už je nemáme na co jiného využít moc, takže i když nám tady třeba umřou úplně všechny, tak pokud něco rozstřílej, tak to bude pořád dobrý. Teda jako oni tu mají dost těch věží už a mají tu i ty kanonový. Konečně mají teda něco, co nám něco dělá. Což nejsem teda úplně jako nadšený, že jo, konečně nás zabíjej samozřejmě, ale je to zajímavý vidět, že to taky někde mají. Tam ještě jedna kanonová věž. Ne, my si na ní vůbec můžeme odsud střílet od někud. Ona na nás jo, my na ní taky, ale ne zase tak dobře. Dobrý. Myslím, že bychom měli umět střílet na tu vrchní. Kdybychom zastřelili toho Death Knighta, bylo by to fajn. Bohužel asi jo, dobrý, máme ho. Ty katapulty tam ze zadu. 3 na 1. No, to jsem úplně nechtěl takhle. Máme nějaký nabuffovaný, což mě zase tak nevadí, nebo možná střílí rychlejš, nebo jo, aha, to střílí asi o hodně rychlejš. Ten nabuffovaný kat. Nebo jezdí rychlejš, to prostě celkově vyboostí rychlost, zdá se. Ta věž by měla padnout, ale nějak si ji moc nechce, takže se ani vykašlem. Rozstřímím to, co tady mají na vodě, ať to tady neprudí. Vůbec se mi tady nelíbí nějakých transporty a další věci. Tu plošinu chci zlikvidovat. Tu loďku, jestli to trefí někdo. A přístav samozřejmě. Tam jedou zase ty lodě. Nechci, aby se drželi dál od tohlevýho břehu, kde oni mají ten katapult samozřejmě. Jo, vypadá to, že někdo nás zautočil doma. Nechápu ani, kde se tady vzal, ale dobře. A ty zranění budeme muset vyléčit, ale tím, že už máme heal za chviličku, jak by to neměl být problém.
Mezi tím vyrábíme teda další vojáky. Hodně ty obrany jsme jim zrakvili, teď tady stačí se fakt jenom vylodit a dorazit ty zbytky. Tady, tady to je nic a pak ten červený, ten bude o maličko silnější. Ona došla zlato, aha. Ty zajímavý. Tak to už tam teda asi nemá nic jenom vykládat. Ale no tak, mě jste se průdějí těma vírama. Oni tu mají dost těch Death Knightů, kašlem na to, asi pojedeme pryč. Ne, ono to možná odsud jde zničit ta věž, tak tu věž ještě zničíme. Dobrý, a teď jedeme pryč. Už tady nepotřebujeme teď bejt, stáhneme se někam úplně jinam. Dobře, tu jízdu, potřebujeme, aby měla ten heal, abych si mohl vyhealovat a mohli jsme ji nějak efektivně použít. Ještě dělám další jezdce, než půjdeme do útoku. Ještě nějaký vyrobíme, můžeme se to trošku zrychlit, ať tady nečekáme takovou dobu. Samozřejmě, teď je... doufám, že ten nepřítel se neléčí nějakým způsobem, byl to ještě mrtvej, že jo, ale oni by mohli se zrevitalizovat a postavit si to území znova, tak doufám, že to nedělají, pokud jo, tak blbý, no. Tak, nějak jsme se tady vylečili tu jízdu, asi dobrý. Mohli bychom vyrábět ještě další, když už to máme zrychlený, kvůli tomu. Ty tři výrobny jsou fakt málo. Ale s tím zrychleným to jde stejně rychle, takže nevadí. Kolik máme těch skupin, jestli jsem říkal, že budou stačit tak jako dvě. Max tři. Asi tři skupiny bych udělal, ať to nějak nepřepálíme zbytečně zase jako obvykle. Ono to asi přepálení bude stejně, ale... já si to chci dát na jistotu. Tři skupiny paladinů budou jistotka. Tím bychom měli zabít všechno. A tři skupiny máme právě teď, takže... takže to vrátíme na nějakou normální rychlost. Skupina jedna, skupina dvě, skupina tři. Zkusíme je nalodit, jak to půjde, máme tady podle mě transportu dost. Takže jediný co, tak musíme to tam do těch lodí dostat. Ty vojáky. Okej. Okay. No, moc nevím, jak to tam máme nacpaný, ale nějakým způsobem jsem to tam nacpal. Tady mezi tím ještě děláme další jezdce doma, takový záložní na obranu, když tak, když bude potřeba. No my teď jdeme dělat to, co jsem avizoval, prostě nejdřív tohle území, pak tohle území, pak to hlavní území. Jak my budeme ničit už jenom budovy, tak to samozřejmě zrychlím. Do té doby, co tam by mohl být nějaký odpor, tak to necháme asi být. Rád bych to vyhodil všechno najednou, ale jestli to se to sem vejde, to ani netuším. Tak dám okamžitě attack move. Bohužel ty jezdci jsou tam úplně totálně chycený v pasti. A no, umře nám jezdec, jo. Co divím. A nebo jsme ho nevyhodili, ne, my jsme ho nevyhodili, jenom tak dobrý si... jsem si říkal, že je divný, že by tady něco umřelo. Tak a ty zraněný jste budeme posílat bokem a zkusíme si je vyléčit. No, tady je hodně zraněný, vůbec nevím od čeho. Dobrý. Můžeme zrychlit na maximum, ať se to ničí rychle. Není potřeba tady na něco nějak extra čekat. Nemůžeme dělat další vojáky, nemáme populaci, takže čekáme. Já si myslím, že potřebujeme jeden ten transport méně, než jsme teď reálně využili. Když to tam dobře nastrkám. No, tenhle poslední vůbec nepotřebujeme, takže akorát takhle pojedem. Ono se to bude příjemnější ovládat. Vrátíme si speed na normální. Tady ten zrychlený bude dál vždycky jenom na dorážení těch budov. Na klasický nějaký začátek boje je podle mě lepší. To tam rozestaví pomalu. Tak, zkusíme to tady vylodit nějak jako relativně rychle, ale ono... víme, jak to tady funguje, lomeno spíš nefunguje. Ono by si docela dobře, jsme to tady dostali ven.
zkusíme rovnou tu věž tamhle, ne, možná ne. Ok, něco nám tady umřelo, přišel jsem tu nějaký death coil, jo, tamhle na nás nahoře zautočil Death Knight, což je samozřejmě problém. Něco tady pomře, katapulty jsou blbý, je tam věž, mají tu dost vojáků, ty naši vojáci. Mě strašně štve, že tady ataky mu funguje, takže ono to fakt útočí na to, co vidí první. Ve většině her to myslím funguje tak, že to primárně útočí na vojáky, potom na budovy. Tady to prostě úplně vyignoruje. Tady okamžitě zasekne všude o budovy a konec. Vidím budovu, dál už nebojuju, prostě tunelový vidění. Když někdo vidí budovu, tak skončil. S bojováním nějakým efektivním. Tak já se snažím se to nějak healovat, aspoň trošku, aspoň něco, pozor. Tady nás něco od někud střílí, nějaký katapult nebo něco? Jo, tady je katapult schovaný, taky pěkný. Tady je Death Knight schovaný, nebo ani moc schovaný není, jen tady pjezd jak retard. Tu vydržel víc sekund, než jsem čekal. Tak, zničíme tu kasárnu a výrobnu těch Death Knightů, já tady už další nechci. Šli jsme o tři paladiny, no, jako. Není to úplně ideální, ale OK. Takže jsem se tu trošku používal ten heal. Samozřejmě se mi to moc nedařilo. Ono ještě pokaždé kliknete na tu jednotku, tak to jinak se řadí ty jednotky, takže vy se ani nemůžete pořádně takhle dát bokem, abyste věděli, který si máte healovat. Ta hra fakt vypadá jak zemřenou to prase, nebo ty dobrý. Hra vypadá, jak kdyby prostě chtěla, abyste to nemohli pořádně používat ty věci. Co ještě tady dva, to fakt vyléčí ty vojáky, to je úplně nadlidský úkon. No dobře, nějak jsme to nakonec vyléčili. Můžeme to je zrychlit zase klasicky. Ať to netrvá tak dlouho. A kolik jsem říkal, že nám tam umřelo? Tři jezdci, no tak si doplníme tady z domova. Využijeme na to ten transport navíc, abychom si tam nějak dopravili. Samozřejmě jsou zranění ty ostatní, ale jinak tady máme tak Goldmine, 60 000 goldů, když budeme potřebovat, to asi nebudem. Já si nemyslím, že tady potřebujeme něco dalšího, že tady ty jestli to v pohodě dorazej. Čekáme na ten jeden transport ještě, abych si to mohl naskupinovat, než vlezeme do těch lodí. Tak, a šup do lodiček. Tak, jsme nějak v lodích a můžeme pokračovat dál. Přemýšlím, jestli se vylodíme tady anebo dole. Tady je ta hradba. Radši bych tam šel spíš ze zhora, že se vylodím asi tady. Doufám, že to nebude nějaká vyloženě chyba. O, to je tornáda, tak to je chyba. Dobře, zpomalíme si to, protože to je špatný tohle. Ty tornáda jsou hodně nepříjemný. No to mám zabilo ty vojáky. Se možná radši vylodíme tady, je to je. Ať nám to ještě neumře všechno. Jak se moc nechce ven těm vojákům, co? Já jenom, jak jsme ho spawnili za tu hradbu, to je za fany. No, mají tu bladlasty, tak teď si užijou. Takže vojáci tam jako co, půjdou dopředu nebo půjdou. Ok, ten bladlast není úplně špatný, nebo se nám to nestihlo unloadnout. Jo, neunloadlo se všechno. Něco nám asi umřelo a jeden voják umřel, to je fuk. A potřebujeme ty vojáky musí dostat nějak, to je ten problém. No ale tam to je klidně, ty transporty zničí všechny. Už je nepotřebujeme, nemáme se kam už jenom transportovat. Tak než půjdeme dál, tak bych tady rád si ty vojáky trošku healnul. Takže bych musel vidět, který potřebujeme healovat. Což tady funguje zase velmi dobře. Tak,
Tak, nakonec jsme to nějak vyhealovali, já neříkám jako, že healování off combat je úplně nejvíc efektivní, chtělo by to umět healovat i při tom kombatu reálně, ale vy vidíte, jak se to špatně hledá i off combat, jak to mám hledat při tom kombatu, to nevím, to bych musel si dát tu nejpomalejší rychlost a pořád sem všechno naklikávat, zjišťovat, kdo je kdo a chtěl to tam házet. Za to prostě nestojí se s tím otravovat, ono to takhle vyhrajete taky stejně, takže proč to nějak extra řešit. Máme tady 26 jezdců, myslím si, že to by mělo stačit. Je tam věž, já ji vidím, no ale... No, to bych chtěl oběhnout zleva. A oni to tady... No, tady jsou to dobře na nás připraveni, nás tady chytili v úzkém koridoru. Měli jsme se dobře promlátit skrz. Tohle nevyhrajeme, jako ten Bloodlust nepřemlátíme takhle, to je masakr, co oni na nás připravili. Ten byl vlastně silný, vy ho potřebujete přehrát tím healováním, jenže my healování pořádně nepoužíváme, protože je nepoužitelný. Jo, jako ogři jsou asi silnější než ta jízda reálně, když to umíte používat, jenže vy jako hráči nikdy nenahodíte Bloodlust na všechny takhle najednou, jako to udělal on. Takže tohle je dost nefér. Tohle kom trošku cheatuje a dokáže používat ty věci, i ten heal těch paladinů dokáže používat mnohem líp než vy jako hráč. Čehož jsem si dost všímal, zase jsme hráli za tu hordu, že to bylo nevýhoda na druhou stranu. My si tady uděláme pár dalších paladinů, ať si doplníme ten útok, protože ten útok je teď polomrtvej dost. Tady bylo blbý, jak jsme byli chyceni na tom úzkém místě a měl víc vojáků, ale nemohl jsem toho využít, protože on mě tam lapil. Tady strašně stupidní ničení těch hradeb, jako u hradeb bych zrovna byl rád, kdyby na ně fungovala tak move. Jenže na ty hradby, jako je snad jediný budovy, ten tak move zrovna nefunguje. Je to a defcoila od defnighta, pryč, pryč, myslíme pryč. Můžu vyhýlovat, doplnit. Nechci tam bejt. A další věc, co možná bude muset udělat, je začít ještě někde těšit zlato, protože... To jak jsem si byl strašně jistý, jak to vyhrajeme tou jízdou, tak si přestávám bejt tím tak úplně 100% jistý. Nemám někde ještě tu flotilu? Jo, z byla jedna loď. Není úplně ideální. Tak, všechny polomrtví dáme úplně bokem a jdeme je léčit. Oni samozřejmě se můžou léčit mezi sebou, funguje docela dobře. No, teď tím, že kdo z nich už je ten vyléčený. Tak, teď žlutáčky. Taky si zaslouží trošku péče a tady máme nový. Takže tyhle přidáme pěkně do skupiny 1 a nemáme furt těch jezdců zase nějak extra moc, ale trošku jsme to doplnili. A to by mělo snad stačit. Měli tady nějaký ty ogry, ale doufám, že tady nebude něco dalšího takového. Že nás tady přepadne 10 hladových ogrů s Bloodlustem. Nazdar. To by bylo poněkud nemilé. Doufám, že to není kanonová věc. Není, ale je tam Death Knight. Ještě horší než kanonová věž. Zapte ti Death Knighty, lidi, dělejte něco. Jako to zrovna ten Death Coil, že vás nezabije na jednu ránu. Ty, jak mám hitnout toho retardovaného jezdce? On se prostě nechce nechat vyhýlovat, on dělá všechno pro to, abych já ho netrefil. Skvělej tým tohle prostě. Tým, který hraje proti vám. To zničí někdo tu věž, nebo jako... Mějte ty věže s těma šípama jsou špatný proti Juggernautům, ale jsou docela fajn proti normálním jednotkám. A nemusí to být ani draci nebo gryfové, prostě proti těm normálním jednotkám je to silný. Tak jdeme healovat. Já se to nechci vyhealovat, než to nějakým způsobem zrychlíme, protože nechci o toho se všechno přijít. Kruci. Dobře. Máme tu mage, ten to sám nezabije, naše kasárny asi umřou. Uděláme jezdce, jenže ty jezdci, nevím kolik budeme potřebovat jezdce, abychom to zabili. Mage, ještě jeden oheň. Dobrý, jako jsou zraněný, ale ten mage samozřejmě mě už neudělá nic. Zkusíme ty vesničany proti ním, vesničany proti ogrům z Bloodlust, ten nos drže, je to taky jediný, co od nich můžeme chtít. Jo, my tu máme věž, takže by je rozstřílela jedna věž. Silně pochybuju, ale...
Do té lodě, utečte do té lodě se schovat. Jo, ta věž to udefenduje, udefendí, plus tady máme ty. Já nevím, odkud se tady, jo, to je ten transport, který to tam dovezl, naše loď tady absolutně neschopná ten transport zabít, už asi tak půl hry. Mě to začíná vytáčet. No tak, no tak, zabijte je, prosím. Nevím, kam jedou tady ty troubové dolů, ale... A pozor, tady je ogřík. On to vypadá, že ten blavac taky... Oni mají... démony? Tak to jsem teda nečekal, že tak dobře, mizíme, pryč. Jako nečekal jsem, že budou mít démony. Není důvod, aby měli démony. Jedině, kdo pracoval s démonama, byl Gul'dan, nenormální horda. Takže jako... trošičku... podpásovka. A my tím pádem budeme muset začít těžit zlato, protože potřebujeme udělat něco. A to uděláme jednoduše. Uděláme to letectvo, prostě uděláme ty gryfy. A rozmázneme gryfama, mě už to tady nebaví s nima. Ta jízda je dobrá, v pohodě. Ale ve chvíli, kdy nás naletí letectvo, tak jízda může být dobrá jak chce, ale prostě to nezabijete, protože to neumí utočit do vzduchu. Zpátky, zpátky. Tady se nějak trošičku zreformujem. A všichni vesmíčení do lodí a transport. Transport sem a tady začne velká těžba. Budou to takzvané svobodné dolby. Budeme tady dolovat, ale zlato. A můžou dolovat svobodně. Jak chtěj, čím víc, tím líp. No, ono to moc svobodný nebude, bude to připomínat spíš otroctví, co tady bude teď probíhat s těma mýma nevolníkama, nebo peasantama zkrátka. Ale... to necháme tady, a to zrychlím, já nebudu furt čekat, potřebujeme prostě hodně rychle, hodně zlata, na to bychom mohli udělat hodně, no, hodně vojáků. Griffin, oh, co to je tak drahý ta budova. Oh, ne. Zpomalíme, něco nás útočí. Zničí nám loď. Byl to vír, doufám, že předtím zničila ten jejich blbej transport, ale snad jo. Co to tady předvádíte, hoši? Tak, zrychlení. Tak, čekáme, my tam nemůžeme poslat těžit, dokud se nedostaví, jinak byste akorát zabugovali totálně a to nechcem. Já koukám, že tady ještě pár, nebo minimálně jeden, který těší dřevo. Teď si to užije. Tak a na zlato, šup. Vytěžit, vysosat prostě, jak nejvíc to jde. Jakmile budou suroviny, tak jdeme stavět ty gryfonárny. Kde se to staví? Tady. Gryfonárna. A nevím, kolik jich můžeme chtít, oni jsou ty gryfové dost drahý. O, tady je dost zlata, takže asi není problém s tím, že by bylo něco drahý. Prostě si jich postavíme. Cože? No, někdy by to znamenalo, že na nás někdo útočí, já vůbec nevidím, kde by na nás kdo útočil. Takže ať si klidně útočí, ale já s tím nic neudělám. Tak, no a jdeme dát gryfíky. 2500 zlata, jsem myslel, že budu stát 1000 zlata. Jsem to trošku podcenil. Jsme to možná přehnali zbytečně s těma gryfoňárnama, k čemu nám jich bude tolik, když nemáme prachy na to, abychom v tom dělali ty gryfy ani... Dobře, asi to zrušíme ty další. 4 budou tě stačit. Navíc nemáme suroviny, absolutně. A to hra na maximální zrychlení. A takhle pomalu máme surky. Udělám si jednu devítku těch gryfů, to bude bohatě stačit. Tím zabijem všechny ty démony nebo všechno, co tam prostě bude někde prudit. Uděláme samozřejmě klasicky to, že zautočíme na jednou z jedné strany jízdou, z druhé strany těma gryfama. I když vlastně to je to nejhorší, co můžeme udělat, protože ty gryfy, jak mají spleš, tak nám rozstřílejí úplně přesně ty naše vojáky. Takže ono spíš bude dobrý zautočit ze stejné strany. A tak já ty gryfy chci použít hlavně na zničení těch démonů, jinak ty jízdě věřím.
Damage 2 až 12 plus 4, 8 až 16, armor 5, armor 4 plus 4. Já nevím, jestli se těm gryfům dá nějak zlepšovat armor, jestli třeba tady to. Asi ne. Takže gryfové se asi vylepšovat nějak nedají, nebo o tom aspoň nevím. Jedna vesničana, že bych si ukradl, je tu nějaká nová budova, není na gryfony, jsem koukal. Tak, no tady už se jich dělá dost, takže to bude stačit. Tak počkat. Těch jestů jsme měli víc. Trošku nám začne umírat jestiho šanci. Zpomalíme si to. Nějakou normální rychlost řekněme, ne úplně na pomalou, ale... A dobrý, ty nejsou zase tak moc zraněný. Tak, gryfonci máme jeden oddíl, to bude stačit, respektive bude muset to stačit, takhle bych to spíš shrnul. Tohle normální rychlost? OK. Ty mi připadá, že jsou mega pomalí ti vojáci. Ale tak teď my jsme to měli celou dobu zrychlený. No, tak uvidíme, jak si tady poradíme s nepřítelem. Naší jízdou. Tak, nechcem úplně dělat to, co jsem teď udělal, že najdeme do prostřed těch území, ale my jsme si tady získali prostor pro tu naši jízdu. A teď to nejde targetovat přes ten blbej goldmine. Tak tohle bylo fakt blbý, vykantroval mě goldmine reálně. Tak se nemůžete jistě healovat, tak ono to moc nejde. Naši gryfoni jako obvykle se zabijí mezi sebou, ale to je jedno, jako potřebujeme zabili ty. Aby zabili ty. Démony, zbytek už rozseká chvíli ta jízda, když už ji moc nemáme. Ale i taky věřím, že to zvládne nějak. Kde jsou gryfonci? Dobrý, gryfonci to zvládli. A zničí třeba tu hlavní budovu, to už je fuk. Zabít. Počkat, tady něco letělo vpravo, já jsem to tady viděl. Ne, to byl ogr. Ty gryfony jsou tak nepoužitelný. Tak pořád zničit tu kasárnu tady, jako pořád ty gryfony vždycky zatargetovat na něco jiného, než targetu všechny ty jezdce, protože nechci zabije navzájem. Zároveň bych ty jezdce rád ještě healnul, ale... Myslím, jako kašlem, prostě já to zrychlím, to jde trošku rychleji. Začneme tím, že zničíme kasárny, ať tady nedělají další ogry furt do kolečka. Tak, tady si ničí co chtějí ty gryfové. Když to není u mý armády, tak mě to vyloženě neštve. Dobrý, myslím si, že máme hotový, tady už by to mělo být v zásadě formalitka. Možná, že ty gryfové se zase zabijí navzájem, ale... Teď se tím zabije, a mě zabije paladiny. To jsem po těch grifech teda fakt nechtěl. Pošleme je sem dolů. Jo, jako dokud máte jednu skupinu, tak oni dokážou jak takž bojovat, aby se nezabijeli sami, jakmile máte u toho nějaký další vojáky, jak je to problém. Tady nám ještě asi usmažili nějaký vojáky, ale to je jedno, tady by to mělo být v zásadě vyhraný. Můžeme udělat ještě další gryfony, kdybychom tady potřebovali hantit nějaký lítací hrůznosti někde, ale... Jinak je to asi hotový. Vypadá to, že to není hotový, protože jak už bychom vyhráli, takže budeme to tady muset ještě dodělat. Někde budou nějaký zapomenutý věcičky. Lidičky nebo co já vím co. No, já jsem to vrátil na normál tu rychlost, ale my si velice rychle zase zrychlíme. Protože když tady máme hantit nějaký zbytky, tak to chcem dělat co nejrychlejším tempem. Tady jsem viděl chodit nějaký peony dolů, možná, že jsem chtěl něco stavět, nebo nevím. Vypadá to, že ne.
Mohli jsme tady něco vynechat někde. A nebo tady je skutečně někde lítající vrtulníček a ten se bude hledat dost špatně. Tady je zlato, který jsme mohli použít, já jsem vůbec o něm nevěděl celou dobu. Jo, oni jsou na tom nějakém ostrově, tady vlastně nějaký ty ogři. Si vzpomínám. No, že tady jsme mohli využít ještě jedno zlato navíc, o kterém jsem nevěděl, nebo jsem na něj zapomněl zkrátka. Tak, ogři tuhý. A to by mělo být asi všechno. A jestli ne, tak máme problém, protože nevím, co dalšího bych kde měl najít. Tady byl drak. Ten tu není už. No, očividně to není všechno, ale já nevím, co dál. Co dál tady mohlo kde zůstat. Přemýšlím, koukám. Ale zůstat tady vlevo nahoře, klidně, popravdě. No, tady už asi není kde. Můžeme si vypnout terén na té minimapě, ale to nám příliš nepomůže. Ok, tak dáme opět speed na maximum. Jako pro vždycky vracím tu rychlost, protože chci mít na začátku další úrovně normálně rychlou. Jo, vyhráli jsme, tak ani nevím proč najednou, ale důležité, že jsme vyhráli. Koukneme se skvěle na výsledky, ztráty budou asi docela masivní na naší straně. Myslím, že z hlediska ztrát to byla nejdrsnější úroveň. Burning Blade byl ten klan s těma drakama, tak to určitě není ten, který lorově má mít draky. Ale Burning Blade na druhou stranu je klan, který má mít démony, takže až na to, že tady sloužili tomu Blackrocku a ne tomu Burning Blade, tak OK. Nation of Dalaran Ally měl dvě jednotky. Vůbec netuším kde, ale dobře. Ani nevím, jakou měl barvu reálně podle tady té čárky. Padla na červenou, ale červení jsme byli my. Ne, vlastně červení jsme nebyli my, červení byli nepřátelé. 167 kg, nepřítel taky nějaký kily měl, ale jinak jsme to samozřejmě překilovali. No a já jsem teď jenom zvědavý, jak bude vypadat ta poslední úroveň, protože si vůbec nevybavuju, takže jsem na to zvědavý a příště bychom teda měli zakončit a doklepnout celou kampaň Warcraftu 2 za lidi a tím pádem celé Warcraft 2 Tides of Darkness. Takže pokud vás tato série baví zatím, určitě doražte příště. Já se nás budu těšit, jinak budu strašně rád za jakýkoliv like nebo komentář u tohohle videa. Případně hoďte odběr na kanál, pokud se vám líbí má tvorba a chcete ji sledovat i nadále. No a do příště. Ahoj, ahoj.